řidič, ten tvrdej chleba má, musí znát volant, prsty, spojku a plyn, palce, písty a rychlostní skříň, hladič, čerpadlo, diferenciál, sitič, karburátor, rozdělovač, kondenzátor, hlavu, ventily, baterie, stěrače, duše, pneumatiky, pera, lumiče, šasí, svíčky, křídel a blok, ložiska, poloosy, lanka, bojnice, prysky, přerušovač, to dobrý řidič zná, já vím, že řidič tvrdej chleba má.